Víš, dnes ráno jsem si vzpomněl na něco, co mi kdysi řekl můj učitel. Řekl mi, Jime, pokud nepracuješ na sobě samém, pracuješ pro někoho jiného celý svůj život. A ta slova mě zasáhla jako blesk, protože jsem si uvědomil něco zásadního. Většina lidí stráví víc času plánováním své dovolené, než plánováním svého života. Přemýšlejí hodiny o tom, kam pojedou, co budou jíst, jaké místo navštíví, ale když se jich zeptáš, kde chtějí být za 5 let, zmlknou. A víš, co je na tom nejtragičtější? Že to není jejich chyba. Nikdo je to neučil. Nikdo jim nikdy neřekl, že největší investice, kterou kdy uděláš, není dům, není auto, není ani penzijní připojištění. Je to tvůj vlastní mozek, je to tvá vlastní mysl, je to tvá schopnost učit se, růst a měnit se každý jeden den. Sedím tady dnes a chci se s tebou podělit o něco, co změnilo můj život úplně od základů. Nejde o nějakou rychlou radu, nejde o trik, jak zbohatnout přes noc. Jde o filozofii, která když ji přijmeš, když ji opravdu vstřebáš do své duše, tak ti změní úplně všechno. Tvé vztahy, tvé finance, tvé zdraví, tvůj vnitřní klid. Všechno. Ta filozofie je jednoduchá, ale hluboká. Vzdělávej se každý den. Každý. Jediný den. Teď možná říkáš, Jime, já už nejsem ve škole. Už jsem vystudoval. Už mám diplom. A přesně tady je ten zásadní omyl, kvůli kterému zůstává 95% lidí na průměru celý svůj život. Myslí si, že vzdělání končí, když dostaneš ten papír. Ale já ti řeknu pravdu, vzdělání teprve začíná, když opustíš školní lavici. Protože formální vzdělání ti umožní získat zaměstnání, ale sebevzdělávání ti umožní získat celý majetek. To není jen o penězích. Je to o bohatství mysli, bohatství ducha, bohatství tvé existence. Když mi bylo 25, byl jsem úplně vyřízený. Pracoval jsem tvrdě, opravdu tvrdě, ale nikam jsem se nedostal. Víš proč? Protože jsem byl jako člověk, který se snaží nasekat dřevo tupou sekerou. Můžeš makat celý den, můžeš se potit, můžeš být unavený k smrti, ale pokud ta sekera není ostrá, tak toho naseká žalostně málo. A já jsem byl ten chlap s tupou sekerou. Můj nástroj, moje mysl, nebyla nabroušená, nebyla připravená, nebyla vzdělaná v tom, co opravdu potřebuji znát. Pak jsem potkal Erla Schoffa, můj první skutečný učitel, mentor, a on mi řekl něco, co mi otevřelo oči. Řekl, Jime, jestli chceš mít víc, musíš se stát víc. Nezaměřuj se na to, co můžeš získat, zaměř se na to, kým se můžeš stát, protože jakmile se staneš víc, přitáhneš víc. Je to zákon. A tak jsem začal. Každý den, kniha, článek, nahrávka, seminář, cokoliv, co mi rozšířilo pohled. A víš, co se stalo? Do 5 let se můj život změnil k nepoznání. Ne kvůli štěstí, ne kvůli dobrým známostem, i když ty přišly. Ale kvůli tomu, že jsem se změnil já. Stal jsem se jiným člověkem. Moje myšlení se změnilo a když se změní tvoje myšlení, změní se tvůj život. Tak se mě poslouchej pozorně, protože tohle není jen teorie. Tohle je zkušenost. Tohle je pravda ověřená životem. Každý den, kdy se nevzděláš, ztrácíš. Ne proto, že ustouješ, ale proto, že celý svět jde dopředu a ty stojíš. A stát na místě ve světě, který se pohybuje, znamená ve skutečnosti couvat. Vidíš lidi kolem sebe, kteří čtou stejné věci, co četli před 10 lety. Mají stejné názory, stejné argumenty, stejné ospravedlnění a pak se diví, proč mají stejné výsledky, proč ten stejný špatný vztah, proč tu stejnou práci, kterou nenávidí, proč ty stejné dluhy. Příčina je vždycky jednoduchá. Nezměnili se, nenaučili se nic nového, nerostli. A pak jsou lidé, kteří se rozhodli růst, kteří se rozhodli každý den investovat 30 minut do čtení něčeho hodnotného. 30 minut.
To je méně než jeden díl seriálu, méně než čas, který strávíš posouváním na telefonu, méně než čas, který se dá promarnit úplně ničím, a přesto to 30 minut může změnit směr celého tvého života. Představ si to takhle. Jsou tady dva mladí lidé. Oba 25 let. Stejné vzdělání, stejná práce, stejný plat. Ale jeden z nich si každý večer přečte 10 stran knihy o leadershipu, o financích, o psychologii, o komunikaci, druhý se dívá na televizi. Za rok přečetl první člověk přibližně 12 knih. 12 knih plných moudrosti, strategií, inspirace. Druhý člověk zná všechny postavy ze 3 seriálů. Za 5 let je rozdíl mezi nimi propastný. Za 10 let žijí v úplně jiných světech. A tohle není přehnané. Viděl jsem to 100krát. 1000krát, včetně na sobě samém. Vzdělávání není o tom sbírat diplomy, je to o formování charakteru, je to o budování dovedností, je to o rozšiřování perspektivy. Když čteš biografii někoho, kdo vybudoval něco velkého, vstřebáváš jeho zkušenosti. Nemusíš dělat všechny chyby, které udělal on. Můžeš se učit z jeho pádů. To je síla vzdělávání. Někdo řekne, Jime, nemám čas. A já odpovím, nemáš čas na to změnit svůj život? Opravdu? Protože čas na sledování televize máš. Čas na stížnosti máš. Čas na starosti o věci, které nemůžeš ovlivnit, máš. Ale 30 minut na svou vlastní mysl, na svou budoucnost, na svou rodinu, to nemáš? To není o čase. To je o prioritách. Co si dáváš na první místo? Svůj komfort nebo svůj růst? Protože nemůžeš mít obojí ve stejnou chvíli. Růst bolí. Vzdělávání znamená přiznat si, že něco nevíš. Znamená to být zranitelný. Znamená to čelit pravdě, že možná některé tvoje názory jsou špatné, možná tvé strategie nefungují, možná způsob, jakým si věci dělal, tě nedonese tam, kam chceš. A víš co? To je v pořádku. To je dokonce krásné. Protože v momentě, kdy si přizneš, že se můžeš mýlit, se otevřeš možnosti učit se. A v momentě, kdy se otevřeš učení, začneš růst. Vzpomínám si na jednoho muže, kterého jsem potkal. Bylo mu 50. Řekl mi, Jime, je příliš pozdě pro mě, jsem příliš starý, abych začal znovu. A já jsem se ho zeptal, kolik ti bude za 5 let, když nezačneš? Zmlkl, protože odpověď je 55. A otázka je, chceš mít 55 let jako ten samý člověk se stejnými problémy, nebo jako někdo, kdo se vyvinul, vyrostl a změnil svůj život? Nikdy není pozdě. Nikdy není brzy. Je jenom teď. A teď je jediný moment, který opravdu máš. Takže tady je moje výzva pro tebe dnes. Ne zítra, ne od pondělí. Dnes. Když tohle doposloucháš, najdi si jednu knihu. Jednu jedinou knihu, která tě naučí něco, co potřebuješ vědět. Může to být o penězích, pokud bojuješ finančně. Může to být o vztazích, pokud je tvé manželství v troskách. Může to být o zdraví, pokud tvé tělo volá o pomoc. Nebo o leadershipu, pokud chceš vést lidi. Kup si ji, nebo si ji vypůjč z knihovny. A začni číst 10 stran dnes, 10 stran zítra, každý den 10 stran. Za měsíc budeš mít přečteno 300 stran. To je celá kniha plná moudrosti, kterou si nikdy předtím neměl. A pak druhá kniha, a třetí, a 12. A za rok? Budeš někdo jiný? Tvoje konverzace budou jiné, tvá rozhodnutí budou jiná, tvé výsledky budou jiné. Vzdělávej se každý den, nečekej, až ti někdo dovolí, nečekaj, až budeš mít čas, nečekej, až budeš připravený. Začni teď. Udělej to pro sebe, pro svou rodinu, pro svůj život, který si zaslouží být žitý naplno, nejen přežitý. Protože pravda je taková, můžeš si dovolit zaplatit za vzdělání, nebo můžeš zaplatit za nevědomost. Ale věř mi, nevědomost je mnohem dražší. Vidíš, já jsem to viděl na vlastní oči. Viděl jsem lidi, kteří strávili roky, dokonce desetiletí, v kruhu, kde se jen dokola opakovaly stejné chyby. A víš proč? Protože odmítli investovat do sebe. Řekli, nemám čas na knihy,
Nemám peníze na ten kurz, nepotřebuji rady někoho jiného. A dnes? Dnes sedí na stejném místě, kde byli před 10 lety. Stejná práce, stejné platy, stejné stížnosti. A pak jsou tady ti druzí. Ti, kteří řekli, ano, těch 500 korun za tu knihu bolí. Ale co by mě stálo, kdybych v ní našel jednu jedinou myšlenku, která změní směr mého života? A našli ji. Našli tu myšlenku. A dnes jsou jinde. Nejen finančně, to je jen vedlejší produkt. Jsou jinde v myšlení, v přístupu, v kvalitě vztahů, které mají. Takže se tě ptám, jakou cenu má tvoje budoucnost? Protože investice do vzdělání není výdaj. Je to návratnost. Je to největší návratnost, kterou kdy uvidíš. Akcie můžou spadnout. Nemovitosti můžou ztratit hodnotu. Ale to, co si vložíš do hlavy, to ti nikdo nikdy nevezme. A teď přijdu k něčemu, co je možná ještě důležitější než knihy. Mluvím o lidech kolem tebe. Ukaž mi 5 lidí, se kterými trávíš nejvíc času a já ti řeknu, kým se staneš. To není fráze, to je zákon. Stejně neúprosný jako gravitace. Víš, já jsem si to uvědomil, když mi bylo asi 30. Podíval jsem se kolem sebe a viděl jsem, s kým trávím čas. A najednou mi to došlo, tihle lidé mě netlačí dopředu, oni mě táhnou zpátky. Ne proto, že by byli zlí, ne proto, že by mi nepřáli, ale prostě proto, že jejich standardy byly jiné než mé, jejich sny byly menší, jejich ambice byly uspané. A já jsem musel udělat těžké rozhodnutí. A víte, co bylo nejtěžší na tom rozhodnutí? Nebyla to samotná vzdálenost, nebyla to samota, která přichází s růstem. Bylo to uvědomění, že lidé, kteří mě znali jako malého chlapce, kteří mě viděli vyrůstat, nikdy neuvidí člověka, kterým jsem se mohl stát. Protože když změníte své prostředí, měníte svůj život. Když změníte lidi kolem sebe, měníte své možnosti. A já jsem si uvědomil něco zásadního, pokud chcete jiný život, musíte dělat jiná rozhodnutí. A nejdůležitější rozhodnutí se týká lidí, se kterými trávíte čas. Takže jsem začal pátrat, začal jsem číst knihy, začal jsem poslouchat nahrávky úspěšných lidí. Začal jsem se ptát, kde jsou ti lidé, kteří žijí život, jaký já chci žít. Kde jsou ti lidé, kteří myslí větší myšlenky? Kde jsou ti lidé, kteří se nebojí snít? A postupně, krok za krokem, jsem změnil své prostředí. Neřekl jsem svým starým přátelům, že jsou špatní lidé. Neřekl jsem jim, že jsou problém. Prostě jsem začal trávit méně času s těmi, kdo mě táhli dolů, a více času s těmi, kdo mě zvedali nahoru. A víte, co se stalo? Můj příjem se začal měnit. Moje myšlenky se začaly měnit. Moje sny se začaly měnit. Protože jsem byl obklopen lidmi, kteří říkali, proč ne? Místo to nejde. Lidmi, kteří říkali, zkus to. Místo buď opatrný. A tady je něco, co musím zdůraznit. Tato změna nebyla snadná. Byla bolestivá. Byly chvíle, kdy jsem se cítil vinen. Byly chvíle, kdy jsem se cítil osaměle. Byly chvíle, kdy jsem přemýšlel, možná bych měl jen přijmout průměr, možná by bylo snazší prostě zapadnout. Ale pak jsem si vzpomněl na něco, co změnilo všechno. Vzpomněl jsem si na otázku, kterou mi položil můj mentor. Jime, za 5 let budeš o 5 let starší. Jediná otázka je, kde budeš? Tato otázka mě pronásledovala. Pronásledovala mě v noci. Pronásledovala mě ráno, protože jsem si uvědomil, že čas plyne bez ohledu na to, co děláme. A víte, co bylo nejhorší? Nebyla to jen myšlenka sama o sobě. Bylo to to, co jsem začal vidět všude kolem sebe. Začal jsem si všímat lidí ve svém okolí a vidět příběhy jejich životů napsané na jejich tvářích. Viděl jsem muže ve 40, kteří vypadali na 60. Nebylo to stářím. Bylo to zklamáním. Byl to tichý zoufalství z toho, že se probudili v životě, který nikdy nechtěli. Viděl jsem ženy, které kdysi měly sny. Mohli jste to vidět v jejich očích.
ten záblesk něčeho, co kdysi bývalo, ale pak se ta jiskra zhasla, pohřbená pod roky říkání možná příští rok a až budou děti starší a až bude čas. A to mě ničilo, protože jsem viděl sám sebe v každém z nich. Začal jsem si uvědomovat něco hlubokého. Neútočíme pouze proti svým dnům, útočíme proti svým létům. Útočíme proti celému svému životu a činíme tak jeden kompromis po druhém. Jedno to není důležité po druhém, jedno začnu zítra po druhém. Mluvil jsem si svým přátelům, těm, kteří také uvízli. A víte, co jsem zjistil? Všichni věděli. Hluboce uvnitř každý z nich věděl, že zbytečně mrhají svými životy. Ale nikdo to nechtěl přiznat nahlas. Protože jakmile to přiznáte nahlas, musíte s tím něco udělat. A to vyžaduje odvahu. Pamatuji si jeden rozhovor obzvlášť jasně. Seděl jsem se starým přítelem, který si stěžoval na svou práci, stejně jako předchozích 15 let. Řekl, Jim, jednoho dne se z toho dostanu. Jednoho dne budu dělat něco, co mě skutečně naplňuje. A tentokrát jsem se ho zeptal na otázku, kterou jsem si měl položit už před lety. Kdy přesně nastane ten den? Zmlkl. Podíval se na mě, pak pryč, pak zpátky. A v jeho očích jsem viděl pravdu, kterou se bál vyslovit. Nikdy. Ten den nikdy nepřijde. Protože jednoho dne není datum v kalendáři. Je to místo, kam posíláme sny zemřít. A to byl okamžik, kdy jsem pochopil něco zásadního. Pochopil jsem, že změna není jedinou událostí. Je to denní rozhodnutí. Je to série malých voleb, které děláte každý den, každou hodinu, někdy každou minutu. A ty volby, ty definují, kým se stanete. Vidíte, většina lidí čeká na velký moment. Čekají na dokonalou příležitost. Čekají, až budou připraveni. Ale tady je pravda, která vás osvobodí. Nikdy nebudete úplně připraveni. Nikdy nebude dokonalý čas. Nikdy nebudou hvězdy dokonale uspořádány. Úspěšní lidé to chápou. Necítí se jinak než vy. Nemají nějaký speciální gén, který jim dává odvahu. Jsou vystrašení stejně jako vy. Rozdíl? Jednají přesto. Dělají ten první krok navzdory strachu, ne v jeho nepřítomnosti. Pamatuju si, jak jsem stál před tou prvního knihovnou. Měl jsem 25 let a cítil jsem se jako naprostý idiot. Všichni ostatní tam vypadali, jako by věděli, co dělají. A já jsem nevěděl, kde začít. Ale udělal jsem něco jednoduchého. Zeptal jsem se. Požádal jsem knihovníka o pomoc. A víte co? Nezahynul jsem, nesesypal jsem se. Místo toho jsem našel svou první knihu o osobním rozvoji. Ta kniha změnila můj život. Ne proto, že by obsahovala nějaké magické formule, ale proto, že mě naučila něco zásadního. Myšlenky se stávají věcmi. To, co zasadíte do své mysli, to sklidíte ve svém životě. Zamyslete se nad tím na okamžik. Pokud každý den zasadíte semínka negativity, sebelítosti a výmluv, co myslíte, že vyroste? Pokud každý den konzumujete média plná strachu, kritiky a stížností, čemu se budete podobat? Ale pokud každý den zasadíte semínka moudrosti, růstu a možností? Pokud každý den strávíte 30 minut čtením něčeho, co vás povzbudí? Pokud každý den obklopíte svou mysl pozitivními, inspirativními myšlenkami? Za 5 let nepoznáte sami sebe. A teď vám něco řeknu. Výsledky vašeho úsilí nebudou lineární. Nebudou přicházet rovnoměrně. Některé dny uvidíte obrovský pokrok. Některé týdny budete mít pocit, že stojíte na místě. Ale to je v pořádku. To je přirozené. Bambus roste pod zemí 4 roky, než se objeví na povrchu. A pak vyroste 30 metrů za 6 týdnů. Vaše úsilí funguje stejně. Pracujete. A zdá se, že se nic neděje. Ale pod povrchem se budují kořeny. Pod povrchem se vytváří síla. A pak jednoho dne, bum, průlom. A všichni říkají, měl jsi štěstí? Ne, neměl jsem štěstí.
Připravoval jsem se. Vidíte, svět vás odmění za hodnotu, kterou přinášíte, ne za čas, který investujete. Můžete pracovat 80 hodin týdně a přesto být chudí, pokud nepracujete na správných věcech. Nebo můžete pracovat 40 hodin týdně na něčem hodnotném a stát se bohatými. Není to o množství času, je to o kvalitě toho, co s tím časem děláte. Řeknu vám něco, co mě naučil můj mentor. Jim, nechtěj, aby to bylo snazší. Přej si být lepší. Nechtěj méně problémů. Přej si více dovedností. Nechtěj méně výzev. Přej si více moudrosti. To jsou slova, která změnila můj život. Protože když si přeješ, aby to bylo snazší, čekáš na změnu okolností. Ale když si přeješ být lepší, bereš zodpovědnost za svůj růst. A to je obrovský rozdíl. To je rozdíl mezi obětí a tvůrcem vlastního života. Takže se neptejte, proč je to tak těžké, zeptejte se, čím se mohu stát, abych to zvládl. Neptejte se, proč mám tolik překážek. Zeptejte se, jaké dovednosti mohu rozvinout, abych tyto překážky překonal. Protože v momentě, kdy změníte otázku, změníte i odpověď. A v momentě, kdy změníte odpověď, změníte i své jednání. A v momentě, kdy změníte své jednání, změníte svůj život. A pak přichází další důležitá pravda. Musíte se naučit milovat proces více než výsledek. Vidíte, většina lidí miluje představu úspěchu. Milují si to představovat, milují o tom snít, ale nemilují každodenní disciplínu, která k tomu vede. Řeknou, chci být úspěšný podnikatel, ale nemilují studování, učení, padání a vstávání. Řeknou, chci být v skvělé kondici, ale nemilují tréninky, správnou stravu, každodenní závazek. A tady je klíč. Úspěch není destinace, je to cesta. Není to místo, kam dorazíte. Je to způsob, jakým cestujete. Pokud milujete pouze výsledek, budete nešťastní 90% času, protože výsledky přicházejí zřídka. Ale proces? Ten je tady každý den. A pokud se nenaučíte ten proces milovat, nikdy nevydržíte dost dlouho na to, abyste viděli výsledky. Já jsem se naučil milovat knihy. Ne proto, že mě každá kniha udělala milionářem, ale proto, že každá kniha mě udělala lepším. Naučil jsem se milovat setkání s lidmi, ne proto, že každé setkání vedlo k obchodu, ale proto, že každé setkání mě něco naučilo. Zamilujte si disciplínu, zamilujte si učení, zamilujte si růst. A výsledky? Ty přijdou jako vedlejší produkt člověka, kterým jste se stali. A teď vám řeknu něco, co možná nebude znít příjemně, ale je to pravda. Nikdo vám nic nedluží. Svět vám nedluží úspěch. Společnost vám nedluží štěstí. Ekonomika vám nedluží prosperitu. Můžete si stěžovat na vládu, na daně, na konkurenci, na počasí. Ale víte co? Zatímco si stěžujete, někdo jiný ve stejné situaci buduje. Zatímco si hledáte výmluvy, někdo jiný si hledá cesty. Převezměte plnou odpovědnost za všechno. Za své finance, za své vztahy, za svou energii, za svou budoucnost. Řekněte si, pokud má být, je to na mě. Ne na mých rodičích, ne na mé škole, ne na mé zemi. Na mě. To je osvobozující, protože pokud je to na vás, máte moc to změnit. A tady je ta krása celého toho konceptu osobní odpovědnosti, když ji přijmete, staňte se architektem vlastního života. Vzpomínám si na muže, který ke mně přišel po semináři. Řekl, pane Ron, mám 45 let, promarnil jsem 20 let. Je příliš pozdě? Podíval jsem se mu do očí a řekl, záleží na tom, co plánujete udělat s dalšími 20. Vidíte, minulost nemůžete změnit, ale můžete z ní čerpat ponaučení. Vaše chyby nejsou selháním, jsou to vaše školné za vzdělání, které jste dostali. Otázka není, kolik jste ztratili. Otázka je, co jste se naučili. Přijměte odpovědnost za své vzdělání. Nikdo jiný nebude studovat za vás.
Nikdo jiný nepřečte knihy, které můžete číst vy, nikdo jiný nebude poslouchat nahrávky nebo navštěvovat semináře nebo hledat mentory místo vás. Přijměte odpovědnost za své finance. Není to ekonomika. Není to vaše výchozí bod. Je to vaše každodenní rozhodnutí, kolik vyděláváte, kolik šetříte, kolik investujete, kolik rozdáváte. Přijměte odpovědnost za své zdraví. Není to genetika, alespoň ne většinou. Je to vaše každodenní volba u jídelního stolu. Je to vaše disciplína s pohybem. Je to váš spánek, váš stres, vaše návyky. Přijměte odpovědnost za své vztahy. Pokud jsou lidé ve vašem životě toxičtí, kdo je pustil dovnitř? Pokud se cítíte osamělí, kdo přestal investovat do přátelství? Pokud je vaše rodina rozpadlá, kdo přestal dávat pozor? A přijměte odpovědnost, tohle je to nejdůležitější, za své emoce. Vaše pocity nejsou něčí vina. Vaše štěstí není úkolem někoho jiného. Vaše naplnění není v rukách vašeho šéfa, vašeho partnera ani vašich dětí. To je zásadní věc, kterou většina lidí nikdy nepochopí. Čekají, až se změní okolnosti, aby byli šťastní, ale štěstí není cíl, je to způsob cesty.